tak tohle je můj nový TBR vozíček a upřímně myslím si, že to je letos nejlepší kup, který jsem udělala. Místo toho, abych měla nacpané knihy různě po bytě nebo v knihovně, tak jsem si pořídila tady ten vozíček a mám konečně přehled, co vlastně na mě ještě čeká. V horním patře mám knihy, které mám na spolupráce, takže ty jsou přednostně. Aktuálně tady na mě čeká série Černá vdova a Hana od Mornsteinové a tady tahle Nebe v plamenech, což je v Odracích a na to jsem fakt zvědavá. V těch spodních 2 patrech mám všechny moje nepřečtené knihy, které jsem buď dostala, anebo si koupila sama. Tím, že jsem je měla v knihovně a měla jsem to tak hezky vystavené, tak jsem neměla takovou tu potřebu se do nich pustit. Ale teď, když je mám tady v tom vozíčku, tak už cítím takový to nutkání, že jsou z toho nervózní, že prostě je nemám u sebe, protože spousta z nich je i série a krásná ořízka, kterou jsem měla vystavenou, takže bych to chtěla mít zpátky v té knihovně, takže mě to nutí se do těch knih co nejdřív pustit. Celkem mám doma asi 254 knih a z toho zhruba 50 je právě tady těch nepřečtených v tomhletom vozíčku. Takže tohle je moje oficiální hromada hanby, ale zároveň i moje motivace. No a tím, že jsem si uvolnila místo v knihovně, tak si to teď můžu jako rozeskládat tak, aby to vypadalo esteticky dobře. Takže na chvilku budu mít klid i v knihovně. Na tohle se moc dívat nebudu, jenom prostě se budu snažit to nějak zredukovat. Takže jo, jako jsem z tohohle vozíčku velice nadšená a těším se, až to bude pomalu ubývat a řekla jsem si, že si nebudu moc kupovat teďka knihy, aby se to tady nenaplnilo, protože už se mi tam ani nevejdou, když se tady podíváte, tak už tady strkám, jo. Dole nevím, jestli to jde vidět, tak tam mám taky. Takže jo. Tohle je moje TBR éra a teď mi řekněte, jestli tým čtu hned, nebo taky doma hromadíte nepřečtené knihy. Napište mi to do komentářů.